Ahoj bruslaři, přeji krásný odpoledne. Zdravím vás tady z prosluněný Letenský pláně, kde právě máme kurz rychlíků, kteří se učí dobře přešlapovat a dobře využít zatáčku pro svůj prospěch. Nicméně, to není to, co jsem chtěl říct. Chtěl jsem dneska říct to, že já jsem měl předtím ještě kurz začátečníků a k správnému bruslení pochopitelně patří i správný brždění. A někteří z vás, kteří už jsou ve skupině Bruslíme správně a rychleji, kam dávám vlastně nějaký tréninkový tipy a návody, jak se zlepšovat, tak už to slyšeli, nicméně a takhle veřejně to zmiňuji poprvé. Udělal jsem pro vás, kteří bojujete s brzděním, jsem udělal PDF-ko s třema nejčastějšíma chybama v brždění, který vás od toho fakt brzdí a který vás brzdí od brzdění, ano. A dal jsem za úkol první skupině, protože jsme dneska dělali zatáčky a příště na programu právě brždění, ať si nastudujou tohle PDF-ko, aby mohli příště mi říct, na čem zrovna jejich brždění stojí a na co nejde, abychom na to mohli zapracovat, protože věřím tomu, že během jedné lekce, co se naučili krásně přešlapovat, i úplní začátečníci, kteří to dosud neuměli, tak věřím tomu, že příště se za tu hodinu naučí, protože ty tři věci, co jsem tam sepsal, tak víceméně jdou velice snadno procvičit a věřím tomu, že po té hodině budou všichni schopni zabrzdit. Takže to je za mě všecko. Odkaz máte pod videem a já vám teď ukážu, jak tady jezdíme na dráze letenský. Postavil jsem tady takzvaná pista piana z italské terminologie, plochá dráha. Je to ovál o nějakých 80 metrech, na kterým se víceméně učíme přešlapovat pouze v zatáčce, nabírat rychlost a zbytek oválu je čistě jenom o tom, že jedeme a chystáme se na tu zatáčku, ať ji dobře zvládneme. Tak se chvilku podívejte, jak to všem našim bruslařům jde. Tak ještě vám ukážu další. Sliboval jsem, že tam nebudou vidět zepředu. Tak pojďme, pánové. Máme tady i dámu samozřejmě. Ano. Cílem tohohle cvičení je víceméně opravdu nabrat během čtyřech kroků zatáčce velikou rychlost, abychom už víc potom ani nemohli šlapat. Vám to ukážu z mýho pohledu. A jedu jeden, dva, tři, čtyři a už jedu sakra rychle, abych to zvládl. Tak, to je za mě všecko. Jak jsem říkal, prvnímu kurzu kurz se jmenuje Základy bruslení a Základy bruslařské techniky, jsem dal za úkol do příštího týdne se nastudovat to, co vás trápí v brždění, nebo je trápí. A rád bych, kdybyste si to zkusili taky projít a třeba mi i napsali ve skupině Bruslíme správně a rychlej, kde jsem ten odkaz dal, jaký chyby brzdí zrovna vás. Ať na to můžeme začít společně makat. Tak díky moc a mějte se hezky. Zase vám příště pousnu z nějakého tréninku. Čau, čau.